Ahoj, zdraví vás, strážci, a vítám vás u nového videa. Dnes si ukážeme nejlepší sestavu Premier League za letošní sezónu. Takhle by vypadala moje ideální jedenáctka. V brance Davide Chea. Defensiva Defenziva United nebyla ani zdaleka tak pevná, jak ukazují statistiky. Jak už jsme ale zvyklí, důvodem několika vítězství byl fantastický Davide Chia. pravého beka jsem zvolil Volkra z Manchesteru City, který si udržel výkonnost Tottenhamu a za mě osobně to byl nejlepší obránce City v letošní sezóně. V minulé sezóně suverénně nejlepší defenzivní hráč ligy. Letos už tak dominantní nebyl, ale pořád si Aspi držel vysokou úroveň a ze stoperů byl podle mě znovu nejlepší. Nejenom, že byl silný defenzivně, když vyhrál nejvíc osobních soubojů ze středních obránců, ale zároveň byl platný také při zakládání protiútoku. Vytvořil 28 šancí a připsal si 6 asistencí. Jen si vzpomeňte na úvod sezóny a jeho spolupráci s Moratou. Jako stoperského kolegu jsem zvolil Frotongena z Tottenhamu. Hráč s vynikající rozehrávkou a v letošní sezóně lídr defenzívy Tottenhamu, která znovu, jak už jsme v posledních letech zvyklí, patřila k tomu nejlepším v Premier League. Na levém beku máme pro některé možná menší překvapení, vybral jsem totiž Ashleyho Yanga. Je pravda, že konkurence na levém beku byla v letošní sezóně opravdu malá, přesto se Ashley na levém beku doslova našel. Jako bývalý křídelník podporoval útočnou fázi, připsal si tři asistence, ale především předvedl několikrát vynikající defenzivní výkon. Všem nám zůstalo v paměti, jak ubránil nejlepšího hráče ligy, Mohameda Salaha. Ale to byl pouze jeden z mnoha, disciplinovaných defenzivních výkonů. V defenzivní záloze máme možná nejpodceňovanějšího hráče z celého kádru Manchester City. Ale pokud na ní někdo nedá dopustit, tak je to právě Guardiola, který ho v minulé sezóně zkoušel dokonce na postu levého beka jen kvůli tomu, aby mohl nastupovat pravidelně. Nicméně v letošní sezóně byl klíčový při aktivním pressingu ale také při hlídání prostoru za ofenzivním Esy Silva de Bruyne. Nebýt fantastického ročníku Liverpoolského Salaha, tak právě Belgičan by byl nejlepším hráčem ligy. Hnací motor a kreativní mozek Manchester City, ale co cením nejvíce, je výkonnost ve velkých zápasech. U Kevina nebyl prakticky žádný rozdíl, jestli hrál proti Stoke nebo Liverpoolu. Stále si udržel vysoký standard. Celkem 8 gólů, 15 asistencí a 103 vytvořených šancí je potřeba dodávat něco víc. Možná jsem Silvovi trochu ukřivdil, když jsem u Kevina řekl, že je mozkem hry Citizens, protože velkou zásluhu na tvorbě hry měl bez sporu také Silva. Šancí tedy vytvořil téměř o polovinu méně než Kevin, ale 11 asistencí je podle mě více než slušná bilance. Navíc Kevin na přestři... Nejlepší hráč ligy. Absolutně bez debat. Liverpool sice skončil až na čtvrtém místě, ale právě Salah měl velkou zásluhu na tom, že se Liverpool udržel v první čtyřce. Pokud Kevin nepotřeboval komentář, co byste řekli na 31 gólů Salaha? K ním mimochodem přidal ještě 9 asistencí. Zkrátka, egyptský král neměl konkurenci. Pan Dribbler. Levá strana patří nechytatelnému Sanému, který motal hlavy nejenomu pravému Bekovi v Premier League a především z jeho prudkých centrů čižil na zadní tyči Sterling. Kromě 71 úspěšných driblingů si připsal také více než slušných 9 gólů a 12 asistencí. Některými v posledních týdnech a měsících trochu schazovaný Přesto útočník, na kterém stojí hra Tottenhamu. Nebýt Salaha, stal by se znovu nejlepším střelcem ligy. Tentokrát jeho 25 gólů stačilo v tabulce střelců pouze na druhé místo. Přesto byl za mě nejlepší útočník v lize. Nejen kvůli střeleným gólům, ale také kvůli obrovskému přínosu v mezihře. Co se týče manažera, tak tady není o čem. Samozřejmě Pep Guardiola. City byli po celou sezónu fantastický a od začátku až do konce ovládli Premier League, na čemž má primární zásluhu právě Pep. Mimochodem na svém osobním účtu práže originál zkusím o víkendu jeho rekordy v City překonat. Při jednom experimentu z fotbalového manažera tak se máte na co těšit. Každopádně teďka mi napište do komentářů vaši ideální sestavu v Premier League za tuhle sezónu. Případně dejte like na video, pokud chcete, abychom udělali podobnou sestavu taky na Ligu mistrů. Takže pokud chcete ideální sestavu i z Ligy mistrů, hoďte tam like, dejte nám odběr a vidíme se zase u dalšího videa. Čus.